nebo takové věci, tak jsem se vytvořil s tím, abych... Není to teda dokonalý. Abych měl nějaký nový věci, jakože třeba saby a tak. Zduřmety, já vás vítám, nebojte se, hnedka se na to vrhnu, hnedka to zapnu, jenom co přenastavím na YouTube náhledák. Mezitím vám budu nějak odpovídat, reagovat, tak se mě můžete ptát, ale neptejte se hloupě. Víte, že to nemám moc rád. Jo, ono se to updatelo, to je zvláštní. OK, takže já to nemusím přenastavovat, což je super. Vlastně měl bych, on tam ten náhledák potom nebude. Upravit video. Mezitím tam dám si tam ten obraz. Takže, kde pak to máme? Tak. Zatím tam zvuk pouštět nebudu, protože bych... Zduř má co? Vlastní miniatura, pojď. Jinak dneska pěkný pátek, venku je pěkně. Tak. Napravíme, uložíme a bude všecko vyřešené. Pokud bude možnost a stihnu to, tak bude ještě později, dost později. A bude to Minecraft. Tak. Jinak GTAčko ještě bude po tomhle. Tak, křídla motýly, obraz se seká, prozatím rozšířené, já se podívám, kde to je hozený. Zábava, měly by tam být hry. Ještě to uložím. Na tom záznamu dneska. Tak. Jo, je docela dobře. Mohlo by být lépe. A já bych řekl, že to je hotový. Tak, tohle zavřu, to už nepotřebuju, ještě si tady něco poupravím. Povolit náhled, zakázat náhled a jdeme na to. Takže, já to vezmu, než ono se to dočte, jak to chvíli zabere, asi nejspíš. Já jsem tady ještě minule vrklal s tím, s nastavením. A speciální efekty ty vypnem. Textury dám na height, dám na medium, pardon. Tak, já bych to mohl vzít asi tím Fredem, když se tady převlíknu, což udělám. Takhle. Tyhle rukavice teďka nevím. Jak vezesti, kolik máš bodu? Normálně napíšeš vykřičník points. To je celý. To je jednoduchý. Takže Grasher. Kde jsou ty boty od Grashera? Možná, když se nebude spínat dlouho, tak bych ho tam na chvilku dal. Ale jinak asi ne. Protože kde pak seš tady? Tak. Já mám ještě špatnou přilbu. Tu jsem to měl přilbu. Košína. A ještě mám špatný rukavice. Ty jsem měl... Počkat. Který jsem já měl rukavice? Jo, tady ty. Draxovi. Tak, teďka bych měl být tak nějak komplet. Já vám to ukážu ve storu, co je novýho. Od 0.9.3, pak jak jsem vám zmiňoval se, tak budete mít v loadoutu na výběr, že si uděláte takhle outfit svůj. A trošku to mají zabugnutý, ale nevadí. A budete si moci jenom přehazovat i zbraně a tak. Další informace pro vás, když zapnete Dauntless, můžete si vybrat, za jakou frakci půjdete, a když budete dobře fightit, dostanete
Minimálně. Já to vezmu přes zbraně. Přes transmog. Jo, vlastně přes zbraně to tady nejde. Dobře, tak to vezmu jakoby přes přilbici. Dostanete barvu. Já jsem dostal... Já to dostal. Počkat, co to bylo za barvu? Oskurp? Ne. Rift. Umbrella. Rift. Prostě jednu z těch barev a můžete dostat i další. Já teda hraju za frakci jakože s těma klukama. A já bych měl jít lovit. Důležitá informace, když budete hrát patrolu, teďka já vám to ukážu třeba na Blazovi, nebo neutrálně, já vezmu neutrální, dám to veřejně. Tak můžete dostat až 10 těch truhel, anebo můžete hrát jenom v tom základní, že dostanete jenom ten základ, jo, což já vám teďka neukážu. Když bych vám to ukázal, až se mi to načte, tak tady můžete vyškrtnout vlastně, že nechcete, aby jste ztratili denní vlastně kolekci odměn. Můžete si to koupit v obchodě. Hound Pass, jo, ten jsem vám chtěl ukázat. V základu se budete dívat. Dostanete ty barvy na vlasy. Jo, ve fríčku. Banner, nějakou platinu. No, pak tady je, tohle je co? Jo, to je flyera. No, tady máte ty flinty, nebo jak se tomu, ice chipy. Sound. Granáty. A tak dále, tak dále. Jsou tady i pěkný skiny na meče, na sekírky, na zbraně. Jo, teďka, když nebudu chtít, a oni by to neudělali, tak já neumřu. Ale tohle by neměl být snad problém, neutrální na to je dobrý, když si vezmu místo tohohle barelu, se dočti, neutrální sice je slabší, Prismarin, to si tam nechám, Lucky magazín si tam taky nechám. No a může mít na to. Jestli mám teda správnou, jo mám. Jediný co nemám, tak Hunternik, Amunet, Cell, což vlastně máte pak tu rychlost, střílíte jak blázni, a tak dále. Tak jo. Můžu to zaškrtnout, můžu to vyškrtnout, já si to teda zaškrtnu, třeba se mi poštěstí a nejsou to takový popičáci. A od 9 patroly vám padají ty vzácnější věci, mně se to teda ještě nepodařilo. Někteří z vás mají problémy, myslím, s tímhletím peřím, s tím tailem. Nebo možná Shring Fighter. OK, čeká se na mě. Tak to tak nechám zatím. Jinak na Twitchi, na YouTube, na Mixeru, na Mobcrashi. Studium. Pokud máte Xbox, můžete se dívat přes Xbox. Pokud máte i účet, můžete se dívat přes účet na Xboxovém účtu. Mě tam najdete tak. Pojďme. Taky další věc, některé prvky se tady změnily, že je to takový ťuťuňuňu. Jo, že už vidíte, že to není tak tmavý, tamhle třeba když běhám, tak mám tu botu s těma křídlama, já jsem rychlejší. A já jsem vůbec nekoukal, kde ta sova bude. Takže bude až vzadu určitě, jo. Spousta z vás, teda ne z vás, ale z jiných, málo teďka jakože potkávám lidi, co oni se zastaví, chvilkama se mi to tady trochu zalagovává. Firebone, se to ještě nedočetlo. Já to ještě pak poupravím. Jo, takže nečekaj a všichni hned začnou fajtit nebo vytáhnou ty zbraně, že jo. Tak co je, jako, ona je tady, OK.
A což je špatně. Tak, ale dostala. Je dobrý používat Včko, přebíjet. Co myslíte, padne dneska mi helma? Asi ne. Suroviny na helmu. Ty 4:1. Půjdeš jenom po mně? A dost. Trošku přejáníš, ne? No ne, prostě po mně půjdeš, no. Jako kdyby se sepnul server rychle na Minecraft, tak ho tam na chvíli dám, ale víte, jak to občas bývá. Jo, já jí lezu do rány teďka. A ještě jsem vám neřekl, tenhle ten outfit částečně... Já už jsem myslel, že do Voidu, OK. Můžete mít zadarmo. Když budete hrát třeba s kámošema, budete dobří, tak vám to bude padat. Můžete mít barvy, můžete mít i skiny, lanternu dokonce, co jsem čet. Jako odměnu. Skin na lanternu, prostě na lampu. Jo, začíná Dauntless prostě nabejvat na obrátkách. Vy tam nemáte zvuk a vůbec mi nic neřeknete, vy jste ale lidi. Musíte říct? Ale masere, prostě nemáš tam zvuk, víš co? Jo, je to fakt jako přeháníš. Tady máš, nažer se. Nějak streamy nebyly, protože jsem si potřeboval taky odpočinout. A rodinu si užít. Tvoje děti. Dneska přijede kluk, tak jsem zvědavý. Co zas vymyslí. No mi uteče před tou minou. Ať. Čilíš se, měla bys, já nedosáhnu na brzdy ani na minu. Vážení, jestli si neuvědomíte, že nejde streamovat všechno najednou. Což je pravda. Jako kdyby to bylo možné, určitě to udělám. A ještě jsem vám zapomněl, když z ní něco vypadne, tak nalevo dřív byl jenom nápis, vy jste nevěděli, co přesně to je. Teďka se vám ukáže, co z ní vypadlo. Jo, teďka vidíte neutrální 3 orby, Razor, Pejk. To si děláš srandu, kozo, ne? Konce z ní padají, teďka už nepadají perly, ale Antern droidy. To jsou takové kostky.
Tak, další jsem z ní vyndal, super. Mám šerika, Pírko. Já se jí nebojím. Si počkám a sundám ji. Vypadni, neštvi se mě do cesty. Se bych ho měl zvednout, ať mám nějakou odměnu. Ježiš, běžte makat a nechoďte sem. Zrovna zdrhneš. Proč? Pojďte, sičáci. Teďka musím obejít. Nedá vyskočit. Já se rád válím na zemi, to je pravda. Pěkně, za 300 skoro. Jo, když vidíte nějaký, že je podrápané, já vám to teďka nemůžu ukázat, tak se snažte střílet třeba do nohy. Tam, kde to svítí. A nebo když z ní jde takový čmout. Neutíkej, ty vole, nestunuj mě, tady byl. Bary, vole. Jo. Já nepadnu, to už bude hotový za chvíli. Ne, zas, oni neopravili ten glitch. Což je nejhorší, jo. Pro mě teda aspoň. Ženská jedna uteče. Tak. Jirka ze zadu. Hezky pěkně. Maserkovi, ano. Andráš zase. Ach jo. Tak pojď. Dobrý, aspoň si dneska moc nevybírá zatím mě. Jo, jsou tady nějaký bugy, že třeba takhle levituje vystřelená zbraň. Nadspali do toho více animací. Přibydou nový v trailu, nový příšery. Teďka můžete vidět právě, že tam je modrá, tam bych měl střílet, a že ten to tady. Pojď, kam zráš? Kdybys tam nebyl, tak bych já nespadnul, ona by mě nesundala. Tady budu honit jako Embra, co? Jsem uhnul. O, teďka ten glitch. Pitomej.
Já už bych ji měl hotovou, že jo. Pojď dopředu, pojď. Pěkně, holka. Kolik kotouly jsem neudělal ani, když byla zima. Kdybych se hodil drát. Tak. S barelem Prime mám hotovej, což jsem rád. Challenge. Já to nestih, ale nebo. Nazdar, vítej na Twitchi. Pardon, když to nepřečtu hned, přečtu to později, jo? Takže se předem omlouvám. Tak. Jdem si vybrat jádro. Middleman ještě nemá hotový moje perky, jak bože. Tak, kolik je epických? Já bych řekl taky 2. Ne všechny, prostě úplně všechny, že jo, vážení. Úplně všechno. Eversio Fury, to jsem měl na něčem hozený. Medical, Sharpet. No tohle je docela dobrý perk. Medical je taky fajn, ale je dobrý na spad do nějaký palice nebo jinak. Tak. Advanced Fury Cell, počkat, to jsem na něco dával. Na co to mělo být? Jo, já už ho mám hozený tady, já. Tak jo. Podíváme se na trail. 3 za 3 dny končí a ještě neudělali ani jeden Rims. Takže neutrální, já musím mít takhle. Chtěl, abyste pochopili, proč tam chci jít. Já musím skočit za tou ženskou, co dělá zbroj. Tak. Ale ještě trošku poupravím, ať mi to tady něco nehází. View distance. To anti-analyzy. Tak. Jiný. To je trošku neostrý. 1 z 10. To se musíte trošku koukat, no. Jste to nepromarnili. Tamhle je. Pěkně zašitá. Takže. Na neutrálních by vám mělo padnout, kde to je. Můžu vylepšit boty, což udělám. Teď mám dostatek materiálu a nebude mě to nějak ovlivňovat něco dalšího. Jo. Tohle je od 8 nahoru, takže... Jak on se jmenuje? Na Gresherovi. No, to můžu. Tak. To je jediný, co mi tady chybí. Už bych měl tady tu helmu. No, jdeme pozbírat tamhle další. To oběhneme nějak šikovně. Drbej, lagy na tom na lobíčku jsou fajn. 4. Dlouho jsem tady nebyl doma. 5. Tady asi nebude. To odstranili. 6 je tady. Jsem někde zahlíd. 7. Tak. Ještě 8. To jenom pozbírám a hned jdem fight. Hele, nech mýho psa, nebo ti ukopnu koule, co máš na meči.
Nebude. 9. Teď jste nezbírali, tak to budete mít rozhodně jinak. A tady na začátku. Tak 10. Da. Mám pas, kolik mi chybí. Ok, já se podívám ještě na úkoly. Pak to tady máme. Sekírkou. Behom. Krumpáčem a palicej, neboli hammerem a ledovou zbraní. To nebude problém, to je dobrý na Chogara. Říkáte, ale když už jsem tam byl, tak jsem se mohl podívat, jestli si můžu vylepšit ten ledový barel. Je to ještě budu pačovat, takže to je u každé hry. Nic nechci od tebe, neotravuj. Jo. Tak já budu muset jít tam tu patrolu. Normální. Nevadí. Tak, já si to equipnu. Můžeme pana Greshera zmrazit. Miny jsou na prd. A jo. Tak. Co mi tady chybí? To nechci. Jo, tady mi chybí 30 těch perel. Taky není problém. Já jsem chtěl jít toho neutrálního, že jo. Tak kde pak seš? Tady. Sám ho nepůjdu. A to nemám vybavení. Píky na hlavu. Já na hlavu nehraju. A neutrálního si můžu vzít, co chci. A ta boty. A tady nemám nic pořádně. Tak to vezmeme takhle, no. Nimble 2. Nimble nebo Nimblus 2000. I když na tebe se možná hodila stamina, ale to není moc dobrý. Že bych tam napsal konduit, to je nadspal. Jsem to takhle. Arbor na 3, conduiting speed attack plus 10. Na všechny slayery, ale to neplatí. Molten, Predator, Rangers. A o 10% budu rychlejší. Jo, to vyšlo. Jo, to je rovnej. Názar smíšku, co pak tak smutně? Víte, i na YouTube. Ale už byste to mohli najít, že jo? Já se tu začínám nudit. Fine. Takže pickaxe, jo. Oj, orlík, oj. Sekírkou bych měl jít. To mi taky moc nechce. Back to my world. Takže tady nemám nic na vylepšení. Jako zatím prdím na ten barel nebo tak, jo. No. Tyhle ty neutrální gemy, jo, tyhle ty, to padá od 8. Zabanovali mi Fortnite účet za nic, když jsem psal na podporu, tak mi napsali, že jsem hackoval, ale já jsem nic neudělal. No jo, teďka už je to těžší ověřit, že jo.
Bych ti rád jakože pomohlo, ale s tím nic neudělám. Tady to chci, abych si to mohl přebarvit. To musím mít toho potvoráka, že jo? Krova. Krovde. Tak se jmenuje. Bohužel s tím já by ti nepomůžu. To nemá žádný důkaz, žádný fotky, jestli se ti tam někdo hacknul nebo to. Na to bych měl mít neutrální barel, jo. Když mu budu dávat radiant. Počkat, já se stejně musím převojit zpátky, takže jak jsem to měl? Košín. Barber Cell. Si nechám. Traxovy rukavice a boty si vezmu. Jak jsem měl předtím. A nebo takhle. Uvidíme, jak to pošlape. Teda pozměním. Můžu dávat damage. Já si moc nevyberu, co? Tak to udělám takhle. Já chci Conduiting 3, ale tu nemám, to se mi ještě vytváří, jestli se nepletu. No, nemám prostě, no. Ready, guys, ready. Jako sice je mi to líto, ale já fakt s tím nic neudělám. Tady ta by měla být někde tady, jo. Že to běží na tom Dauntlessu strašně rychle. Jo, tady to, co tam udělal, salut. Tak, stojí 150 platiny. Bych řekl, že bude... Někde bude. Tak kde pak seš? Máme hlad, potřebujeme fight. Kamarád ten den se mnou hrál a sám jim to potvrdil a psal jim taky. Poslal i video, ale oni mu napsali, že jsem až... Jo, jasně, že jsi to neudělal v těch hře, když jste byli spolu, no. Ale tak do prčic mají data na to, tyhle, tak to by si mohli porovnat, že jo. Jenže v tom videu není přesně, tam je akorát čas, že kdyby měli na to odborníka, což neudělají. Kde je? No, už fajtěj, to je špatně. Já potřebuju do 2 minut vyndat, mě padnul aspoň ten jeden, to je plát nebo co? Aj. Ono se to dá všechno zjistit, neboj se, jenže... Jak říkám, no. Proč by to měli ověřit a prozkoumat to a zjistit pravdu, když je jednodušší? Zabanovat toho dotyčního. Ty kráso, ty jsi mi naložil. To není dobrý, já v tom nechci bejt. Já ti posílám bonbon a ty mě sejmeš? Dobře. Jak zařvala, jak kachna. Jo, dám to si na počítači, neboj. Já konzoli nemám. No hlavně, že máš žlutý barvy a seš na Hound Passu dál. Ty kam zdrháš, pojď sem.
No. To jsem ho nemusel zvedat. Hoši, co se tam válíte? Dobře, zkusím tě zvednout, jo? Jako začíná být čím dál lepší, přidávají potvory, skiny, všecko možný. Dostáváš i, pokud nemáš Hound Pass, tak dostáváš odměny taky, že jo? Rozhodně víc než ve Fortniteu. Pojď na tu minu, pojď. Dobře. Já to přečtu za chvíli. Ježišmarja, on zdrhne, ne? Já jsem ve Fortniteu připravoval mapu, asi tak 2 týdny a 2 dny, no tak to by mě naštvalo teda. Ale teď to mám v háji, zeleným. Dělal jsem ti pár easter eggů a bylo tam napsáno Saptos. Tak moc děkuju. Jo, jsou ty nevyspytatelný a lidi ještě víc. Tak. Tak to mě moc těší. Jako kdyby šlo, okamžitě bych nějak pomohl, ale s tímhle ti pomoct nemůžu, můžu ti akorát poradit, ať otravuješ tu podporu, ať to přezkoumají prostě. Jo. A neházej to do vojdu. No vidíš. Takže já ten item nedostanu. Ani kdybych tady čural magii v kostkách, bože proč? Pojď. Ty vole, takovýhle. Nekaž mi to, už s málem šel dolů. Jo, a já si v tom zůstanu, no. Dobrý, první down, to není zas tak zlý. Ne! To já bych řekl, že to snad ani nemá cenu. Nevím, je to na tobě. To je jako, pokud chceš... Hele, už mě vypadlo... Tohle Arkstone. Tak víčí jak prase. Jsi po mně, jo? Mám tě rád. Nice, dobrý stun ode mě.
A je to. Pokud chceš hrát Dauntless, tak dejme tomu, ale na tuhle zabanovanou, zavírovanou věc bych asi už neto. To bych na to nerval neměl. Já z něj potřebuji 6 itemů. A je to komunitní a... Pardon. Tak, zabrzdit další party. No já ho zkusím teďka těma kosama, nebo... Trumpáčema teda. To je fakt rozhodnutí na tobě. Míšku. Další odměny, takže buď můžu běžet tam, ale což neudělám. Ty pistole mi... Krypton pistole safe wordu, jo. Oni takhle, já když teďka půjdu do storu. Já jsem ti odpovídal, Mety, nezlob se. Tak. Pokud teda hrajete Dauntless, můžete se vybrat z frakcí a vám to padne prostě. Vy budete mít zelenou barvu, já bych mohl být teďka celým zeleným, ale což nechci být zeleným. Nebo můžu hrát za frakci růžových, že jo. A budu dostávat. Já vám ještě ukážu, co se vám neukázal. Samozřejmě, že tady máte, mně se třeba líbí ten meč, jo. Ten je dobrý, konečně pořádný skin na ten šokový meč. Jako luxus, to se mi fakt povedlo. Fighting Knight. Je to teda už neukáže, jo. Tak. Co tam budeš dělat beze mě, prosím tě? Když ho zapnu, tak ani nenapíše, že jsi na serveru, pak se mě bude zase ptát na adresu. Není to jednodušší, kdybych to zapnul potom. Jako, já nevím, kde máte svoji trpělivost a svoji úctu. Nezlobte se, ale... Tak hezky prosíš, je to sice hezký. Já jsem už na tohle odpovídal. Ty Minecraft bude, ale nevím kdy. Jak nevíš, to jsi neuložil tu stálou IP adresu s portem a pak dočasnou, neudělal jsi, jo? Teďka jsem vážení na ploše, takže vám to nemůžu ukázat. I když vlastně personalita, hit, jo, na hlavu nic nemám, tam by mělo být ta svatozář nebo, jo. Tady, když půjdu, tak pokud to claimnete, jak jsem vám teďka před chvilkou ukazoval, nemusíte se bát, je to zadarmo. Po splnění vám padne barva, anebo i barva, vlastně to die, já nevím teďka, circle, nebo jak to bylo, tak vám padne do outfitu. Tak, můžete mít zelenou bratku třeba, že jo. Viděl jsem Runcajs. Já bych ti řekl, kdy tam budeme a kdy... Jo, jasně. V pohodě. Tak teďka žádný bousy nám don. Jak vydržte, já to zkusím startnout a uvidíme jakou IP adresu. Hele, 2 minuty. A moje IP adresa je stála, jo. Takže asi tak. Já vám ji hodím do chatu. Nemáte IP adresu. A port 4, 8. To si musíte dát do Minecraftu, vážení, tohle. A 2 minuty to bude trvat minimálně. Takže za 2 minuty já vyndám Čogara. Nejspíš. Takže asi tak.
Nazdar, pane, nazdar, nazdar, nazdar. Počkat, nějak mi to tady poutíkává. Já si to musím... Jinak dneska bude GTAčko, jste rádi? Zdravíčko, tak co ty, Gary? Jak se máme? Po další odmlce já to vysvětlím částečně, ale nebudu to rozebírat, jo, pak při streamu dalším. A jinak na GTAčko se chystejte, pokud dáte follow nebo subs, tak tam jsou taky nový alerty. Není to všecko jakože dořešený, ale jsou tam a tady zmalování, pokud bych vám to mohl ukázat, tak jsou taky. Tak, Vážení, teďka tady rozprávám se svým synem, takže to komentovat do streamu nebudu, tak mě dívejte se, děkuju. Já jsem si to měl přehodit, vážení. To nedostanu, zase nedostanu s Coolgem. Třeba nějakého dobrého člověka. Martine, chceš jít? Já chci teď neutrálně, já chci tu helmu. Pojď, můžeš kecat do hry. Jo, co děláš, Šogare? Jo, teď to ještě nehrál, to není od Disney, neboj se. Disney dělá Kačera Donalda a šmouliky, víš co. No a když si to stříží, tak... Jak se jmenuje ta... od šmoulu? Jo, tak šmoulinka jim tam podává, buchví co. Tak už down, víš. Jsem si měl vzít ten outfit, ty kráso na jednu ránu, dělaj si srandu.
Kam zdrháš? Já a s tím GTA si to četl jsem, jo jasně jo. Jo, jinak jsi aktér ve Fallovech, jo? Já jsem z toho udělal Fallovy, pár Fallovů a sabu. Ale jde. Ale jde. Jo, ale tak vyhni se. Mě štveš, čogare. Tak, paráda. No, když dá někdo follow, tak tam budeš mluvit o bramburkách. Takže asi tak. Já to pak jakože postnu, aby to lidi viděli, dám tam Anonymous, což je testovní ten, že jo, takže. No já jsem tam taky, takže se tam bavíme oba. Probíráme tam. Akorát jsem neudělal z toho, jak jsi říkal, tu transvestitku, jako, že bychom šli na tu policii, ono se mi to nevyrendrovalo, jo. Díky. Tak je to dobře sestřihnutý. No, dejte někdo follow. A nebo sáp a uvidíte sami. Teďka teda neuvidíte, uvidíte jenom ty základní. A s tím GTA jedině 5M. No ono se to hlavně rychle načítá, já bych to udělal taky tak, no. Takže kolik toho dostanu? Platinu. Můžu si sednout, akorát. To už máš Battle Passy spoupy, jo? Ne, to jsem si viděla tady přes hraní. Ne. Já to vidím, stream běží, teďka hraju, dám ještě, dám toho Heriotickou a Patrolu a pustíme se kolem 6. maximálně 6. hodině. Abys měl zase na YouTube 100 views, ale 100 views to ne, to nevěřím, že bude. OK, Martine, počítáš s tím na Twitchi, dobře. Takže holomci, chcete? Někomu řekněte, sdílněte ten stream a uvidíte nový followy. Alvore. What? Aha. A na donaty jsou tam taky nějaký. Nemám to teda dodělaný. Aspoň bude prdel, mám napsat a je ti... Jo, Bramburkovi klidně, no, napiš. OK, teď ti to napsal. Jo. Jasně. Čím víc nás bude, tím líp. Zase budeme mačkat helikoptéru, jo? Ještě nějaký ty alerty musím, nebo tady boty musím poupravit. No. Takže asi tak. Jinak jsem použil i svůj jeden outfit, který vám teďka ukážu. Což je, no, asi neukážu. Počkat, záleží, co teďka padne, jo. Ten je použijte, myslím, na donate, když hodili byste 3, což nečekám, 3 eura. Nebo i 2, myslím, se zobrazuje. A na GTAčko mám taky, že mám vybouraný auto, tak abych jako nastínil, že nemám mačkat to Fko, že jo. Mám Minecraft, no, ale Pocket Edition vlastně Windows 10. Já nechci. Jo, tak teďka to můžu použít, já se teda přelíknu. Počkat, to mám špatně. Takhle. To je puštěný. Jo, je puštěný, můžeš hrát.
503 máš, jo. No. Když jsem to byl, tak jsem měl 499. Ježiši. Počkej, tady. Mám správnou helmu? Mhm. Jo, mám. Tak, Radiant. Koukám, že se to nějak nechce dočítat. Kde budu muset asi trošku poštelovat, tohle tam nechám. Forgrip budu mít 153 kdysi dávno možná. Takhle. Tak a můžeme mít na tom. Kolik máš? Máš 400. Protože to není full, že jo. A nemáš 550, to bude těžký. Tak prosím tě, nebude nic těžkýho. Nevím, jestli bude, já nenatáčím CSGO. Já bych si měl vzít radiační, ne tuhletu, že jo. Je to tak, jo. To potřeba voda. Jo, by se psychicky připravit, nalíčit, make-up nezapomeň. Stream možná bude, pokud to, ale nevím, no. Nebudu vám nic slibovat, já toho mám teďka moc roztočenýho. Rozstreamovanýho taky. To už máš? Jo. Tak 6 dnů předtím jsem to dokončil. a to je furt hezký. Máte hledat v příštím peči, co bude, tak máte hledat po mapě, abyste mohli mít ty outfity. Já vám to ukázat nemůžu, je to v předchozím streamu, takže se když tak podívejte s Dauntlessem. To je nový update. Aha. Aha, tak pojď. Jinak hele, jako klidně můžeme někdy často zkusit. Jo, CSGO? Ty to máš? Ale já jsem v tom špatný, jako kamarád bych na to měl. Třeba Kirito by šel. A. Děti nehrajou. A. Tak to jo. Dali bychom něco proti sobě, jen tak ne, že fighty, že jo. Tak to jo. Tak schválně, kdo trefí prvního maséra nebo Martina. Já legislativní. To je ten jeden taunt. Aha. A to je 116. Jo, jenže oni ho jdou hned fightit, což je špatně, že jo. Ježiši. To je novej, ne? 17 patrola. Vážení, ještě jsem... Samozřejmě všichni jsou zvaný, že jo, pokud bude CSGO, ale nečekejte nějakou extra kvalitu. No nevím, jak to bude. Víte, jak je to s tím, on se to zalaguje, mají přetížený servery. Ty krásu teďka. Zrovna musím mít menší drop, jo. Konečně pořádný skin na to, na zbraně. Ježiš, on se teďka zvedne, to je odsaz. Počkat, já jdu co nejdál. Já s ním vyčurám. Musím to ještě poubrat, doufám, že nepoletí až sem. Nevím, co to dneska zlobí. Bylo opos. Ne, černota, oni to nezničili. Kde seš? A tamhle. Jak bejt ve tmě, za bouřky. Co říkala stará? Že jsi vyměnila prádlo po měsíci? Au, takovýho facáka za to, tak to už příště neřeknu, no. Já nevím, kde je, tady je někde.
Vlastně potřebuji ty taily a drápy. Ale ono to tak jednoduchý není. Každému to padne, ale mně ne prostě. Hele, facáka dostaneš ty. Mě vůbec nefajtěj. Já bych vám ukázal, co bude z novýho, ale to přijde až v peči, takže pokud máte zájem, tak oficiální stránky a dejte si tam news, info a budete vědět. Když už zás? Že asi tak, no. Ale dnes bychom mohli dát challenge, mě to sežere. To je už 0 expu? Za co? Umírám, chápeš to? Zkusíme vykrást tu banku, jo? A to bychom mohli zkusit, no. Koukám, že Santa Claus se přidal do toho, do Dauntlessu. A dovolenou, jo, teď je léto vlastně. A už je fuč. Dobrý, tak tohle nebudou takový holomci, jak jsem si myslel. Mě to tady vyžerou, vždycky mě to vyžerou. Kam zdrhlí? To je moje flyera. Ale jsem se káknul tady. Že jsem si vzal s sebou plankit, já. Už běžím, zlato. Už běžím. Koksu. Někdo mu dal stun, což je dobře. Já zůstanu za stromem a tady jsou aspoň houby, nebudu mít hlad. Dobře. Z něj něco vypadlo určitě, a pokud to neseberu, tak to nemám. Pojď už. Chargeuješ, jo, dostanu facáka, tak OK. To zase fuč. Legíny. Bych chtěl asi legíny. Jsou tady dva, když se rozdělají, tak jeden je stínový a nakládá ještě víc snad. Jo. Dobrý, já jsem ho vyndal. No, a já se zase do toho šlápnul. Hoši, vypadni, já si to potřebuji sebrat. Nice. Tak, máme zbraně hotový. Jaký máš level, táta? Ne, nevím. Vážně. A jo, už se mi otevřelo upgradeování, tak se schválně podíváme vážení na... Ne, TF-ko. Team Fortress už dávno nehraju. To byla první hra, do které jsem vrazil 25 korun a pak už jsem do toho nevrážel ani korunu. Budeš zloděj.
Na větáčku. Ne, já nebudu zloděj, proč bych měl být zloděj? Já nikdy nebýt zloděj. No mi by tady telefon teda, to ne, toho nedalo nabít. Já ti ho dám na... No, Wi-Fi. Takže, se dočti. Obyčejný jádro. Kdyby padlo něco? Ano, to nechci. No dobře, Rage Hunter není špatný, akorát na trojce je ještě lepší. Tak, pane Vigore, pane Middlemane, jak jste na tom? Je na světla. 3 hodiny, 1 den. Okay. To bednu, nebo toto. Ty jsi zaspal dobu, ok. Už si to odemknul. No jo. No. Still to bakey. Vážení, jestli mi napíšete, že zase není scéna, že ji mám přehozenou, tak byste byli tak hodně, že? Takže... No musím taky nějakou vyrobit, jo. Dávno nic netvořil. Nestíhám. No. Ne! Luck. Všechno. Už. Ty rukavice nešly upgradeovat. 20. Košíny. 115, to mě neprdí. Že jsme si tak upgradenuli. Napište, co bych měl upgradenout, vážení. Pressure? Pressure ne. Co to používá? To? 28. To je prasečí rypák, kdybys náhodou nevěděl. Bráno. Tohle nemůžu upgradeovat, protože to padlo jenom jednou, ten exoskeleton. Takže to upgradeovat zatím nebudu. Tak, 130, jo. Já už mám brnění, 500. Ne, nemám. Japat to, jo, jasně, tohleto. Se trošku přeházím, 125. 25. 506, to je blbost. Nebo není? Ne. Dobrá. Lift cell. Endurance, staminu nechci. Na ní. Dobrá. Já to vidím asi následovně, vážení. Proč lezu vždycky tak špatně? 3 až 5. Tady z tohohle mi nic nepadne. 3, 7, 8. Tohle může padnout cokoliv. Dobrá. Mám 1 bednu ušetřenou. Můžete mít trojnásobek, můžete mít 10 beden klidně. Já jdu ještě jednou čogara. Protože ten čogar mě fakt prdí. 537. A vezmu si na to radiační. Nazdar. Tím bych to dneska ukončil v tomhle streamu. Je to přes hodinu, takže to možná ještě dám jeden. Nechci to vám jako protahovat moc. Mám si sem jeden fight. Tak. Healing. Ten červený. By se směl na co ptát, kamaráde. Kamaráde. Já chci 3 a to tady nemám. Mám? Nemám. Nemám. Jde mi k prdu, já potřebuji úplně to. To tu nemám. Tak. Potom přichystáme GTA.
typovačka. Až se mi to dočte. Jo, to sedí. Ale do těch zbraní. Já si místo tohohle bych si měl vzít asi šup. Jo. Tak. Je to takhle. Takhle a takhle to nechám. Jdem. No, hraju soukromně na svým písečku. Jsem to vybrindal, ty. Proč bych si lehal? Takže bys měl být někde tady. Tamhle nahoře, ok. A už jsem si zvyk. Taky nový. Tak teďka mě Chogar jdeš naštvat naposled, jo? Ok. Jo, přesně. Ne! Proč to neopraví už? Podle mě fakt jakože to je jediný, co na tom nesnáším poslední dobou. Uhni! No to klikám, nic se neděje. Mě strapňuješ, víš to? Že ti nevyndám do 2 minut, nebo co? Uhni! Uj, to bylo false a tohle už ne. Jo, a teďka spadne, to je právě to, co neopravili zatím. Asi nikomu to nevadí, přijde to každému normálně. Jenom Dulor. Elementar Skully. On se mi tam zase neukáže. Nazdar Nikolasi, vítej u mě na channelu na YouTube. Pojď, ještě dělej. Až umře. Mi zahrabe a budu ho tady hledat, jo. Aku máte velkou šišku, no. Šiška brambovar. 3 minuty. Takže vážení, tenhle ten Elementar Skull Game je na zbraně, ale ne na helmu. Protože jestli vidíte, pokud musíte přitlačit hlavu, tak tam jsou takový, jak bych to řekl, jiskry a to nemůžu použít, takže se mi to nezapočítává. Možná se to započítává na nějakou zbraň, ale jinak je mi to v prdu. No,
Nebo to je... Ne, to není bug. Ne. Takže tam to taky nebyl. Musí ti padnout čistý, tohle je nějaký Víš, jak jsem... špinavý, víš? Tam to slyším. Až si to dostalo už asi 10-15 tak. No. A vůbec se to tam neukazovalo. Tak se srovnej na tom lobby. Dělej, už se dorovnej. No další jádro. Jo. Teďka. Dobrý, hodnej. Dneska to má nějaký lagnutý. Ale bych mohl vylepšit, to nechci. No. Já bych rád. A ty nevíc používáš pistolky. Počkat, to byla sekira. Jo, to, ne, to je kopí, že jo? Moment. Jo, vidíte? Ani sem se mi nepřipíše. To není ten bolestný. Není čistý. Nemám čistý s klugem. Nemáš. Nemám. To je na některé zbraně. Je. Tak. A další vylepšení. To už to dostal. No jo, jenže nepadají zase tady ty neutrální tailgamy. Tailgam. A tady se mi to taky nepřipíše, jo? Je to čudné. Tak. To vylepším a mám těch 10. Dobrá. Rudal Mountain. Rage Hunter, to bude lepší. Bych to rád vylepšil, nevím. Sugar je prostý na mě. Watch your back out there. Je molten, acid, kyselina. Takže neutrálko. To je vážně vážení poslední v tomto streamu. Ale nebojte se, bude ještě GTA. Ok. Dobře. Oje! Isn't it time you took a break, Zepko? People are beginning to call Wills a customer. Chci cvičit. Necvič. Proč bych já je nepotřebuji blinkat jako s autem? Ne, nepotřebuješ, ne, vůbec. Ne, vůbec. Děláš... Ne, Řvi. five má. Jo, děláme gumáky 5M. No. Tak dejte ready. On tam spí, ne?
Tak jdeme na to. Chtěl jsem vám na Instagram postnout některé první screeny, tady z té Neo Hunting Season. Jinak končí za 26 dnů, takže pokud máte zájem, tak si můžete zahrát. Nebo taky ne. Jsem vodník. Jezdím na raketě. Používám meče. Tady Yoshi nebude, to bude vzadu. Já jsem si měl vzít to, co on má, ten rifty krumpáče. Tak, já nebudu útočit, abyste věděli, až tady budeme všichni, jenže on to zase zničí, takže je to úplně na prd, tak jdeme do toho. Mají tady být všichni, jinak se nám počítá čas, jenom stačí vytáhnout zbraně, to si uvědomte. Ať je to meč, palice. Hej, ženská, co děláš? No tak. Měl dozadu. Ty vole. Cože? A kam se měl uhnout? Do ledničky, když tady žádná není. Dík. Ani mám od tebe pokoj. Snad ne. A závěr mi tohle bude udělat. S kým já to hraju? Ještě rozhodně zvedat kámo nebudu. A teďka bych taky neměl. Už sápněte mu ten vocas bez kondomu. Jo. Hello guys, please. Je váš anděl. Musím měl vzít jiný build, abych nedostával takovej. Jinou výbavu přesně. Vyhoď to už. Počkej, já tě zvednu, jo? A já utíkám na špatnou stranu. To je na dlouho. Aj, karamba. Tyhle, tak co? Uhni. No vidíš to. Kvůli tomu jsme dostali oba. Já nevím, že to neodstraněj. Dobře.
Ty vole, to snad ne. Já chci ty tely. No dobrý, už tě můžu zvednout. Ježiš, ještě nám uteče, no tak to je pěkně vpr. Nic z něj nevypadlo do 2 minut. Je. Jsi hodnej. Ty neumíš počkat nebo co? Tak jdem. Zdravotní klik. Tady jsem. Jasně, poskákej mi po zádech, nevadí vůbec. Mi to nevadí. Jste všichni na kopec. On pak už vejš nemůže. Nebo to pokud to upravili, tak jo. Zádně s ním vyndal, jo. Kam zrháš, až tady jsi nikdy nebyl? Co? Double. Jak překonáváš, devítko? Kam si spadnu? Kde seš? Ježišmarja. No a tam řekni, jak se tam mám dostat, kámo. %, ten rageuje docela dobře teďka. Paráda. Dobře, něco, konečně už. Hej, ženská. To zvedni, ale ne, rovnine, nebo co seš. A nechce opustit, abys tam někdo šel. To bude těžký tohle. Jak zvláštně nakládáš, kámo. Teď ti do hlavy. Ne. Nějaký zlej? Cítil jsem odsad Sašu nosu. Konečně. Něco zase. Rovnej se. Kde seš zase, ty vole, moc spad dolů, to snad ne.
Tady pořád se dávaj si šlofíka, KitKat končí, kámo. Hele, tady ještě to. Je vycucnutý poslední. A je rage. Poslední střel. Takový to. Je dobrý, v pohodě. Takže vážení, já vám moc krát děkuji, že jste tady vydrželi. Pokud jste vydrželi, tak tady bylo to docela zajímavé, jako na poprvé, to není zas tak zlý. Tady granáž, nebo grenáž, nebo granulovaný cukr. Nech toho. Nestavím mi na to, když piješ. A jestli máte zájem, nezapomeňte zanechat like, sdílnout. Budu moc rád, když přijde víc lidí na ten stream, i na ty další. A nezapomeňte se dívat taky na nějaký ty záznamy, že jo, na mém channelu. Takže streamy běhají většinou na Twitchi, na YouTube, na Mixeru, na Mob Crash Studiu, což je vlastně mobilní, ta poslední, co jsem se zmiňoval, mobilní platforma. Díky moc a přijďte na GTAčko. Pokusíme se vykrást banku ve 5M.